Mám mít 28 členů a zachopit 25 tisíc sledujících. To je hezký. Bambule, děkuji. Pařeno, děkuji za pandu. Luce, Lučiku, se osvědčování. 799. A Felnika zacpálu a 800 členů v týmu. Děkuji. Už nemáte Adelku. Juuu, nahne motýlky. To je hezký. Nevím, konečně mohla vzít viny. Danuško, děkuji. Veniku, děkuji. Pojďte ličujem lajkovat. Lajkovat a sdílet. A kdo nemá u mě sledování, tak mě tam prosím hodte. A Adelka vám jde ukázat to. No, z té vařice se tam něco nestane. Děkuji za lízátko, za užičky, děkuji. Rejdu, děkuji za parfémy. Pojďme, lajkujeme a čekáme na výzvu. Děkuji Vládě a děkuji. Jako fakt bych byl šťastný, kdyby mi vzala ty viny. Leo, děkuji za tý gif. Děkuji za pročík, ale nemusíte lidičky. Já jsem chtěl, aby nám vzal ty viny. Alibaba, děkuji. No tak já doufám, že to snipenou vodou. Teď si přijívo ty viny. Květová, děkuji. Na Ondové, díky za díky. Jasbrce, aha, díky. Jožko, děkuji. Díky. Liničky, kdo nemáte u mě sledování, tak mi tam prosím dejte. Jožko, děkuji. Já jsem chtěl, aby nám vzala ty viny. On by tam rád se někdo poslal zlatý důl. Děkuji, Lucko, za klobouk. A co? Thank you.
Tak voda, představte se. Nevím, Dínko, nevím. Simoušek, děkuji za příčok. Katušo, děkuji. Děkuji, Brunko. Děkuji za 24 tisíc lajků. Jožko, děkuji. A co? Ne. Děkuji, Vil. Děkuji, děkuji. Děkuji za sdílení. Lidé, 600 sledujících. A mám 25 tisíc. Tak kdy nemáte follow, tak to dám, prosím, dejte. Děkuji za sledování, děkuji. Jsme 100 lidí, aby dali sledování. To se tady mezi váma najde. Jen nemáte sledování, tak tady nahoře sledovat. Děkuji všem. Děkuji za ty sledování všem, děkuji, děkuji. Za chvilku. Budeme slavit. Děkuji se na ruči za uži. Děčky, kde nemáte sledování, tak ho tady prosím dejte. Děkuji. Děkuji za to sledování, děkuji, děkuji. Za chvilku, co tam je. Děkuji za to sledování, lidi. Děkuji, děkuji. Už se blížíme. Za chvilku to tam je. Ještě kousíček, ještě pár sledování. Děkuji, Sofie.
Takový ty líčky do návátu mě sledování, tak to ještě dejte, prosím. To tam dáme. Mačko, děkuji za motýlky. Máš follow. Okay.